strašne zvlášť, Tanga. Prachy z poistky neprišli, nič nemám, nič neviem, nikto ma nemá rád, nikto ma nepozná. Poď ke mne. Komu to? Filinky sú najviac. Víš, kdy my dvě jsme se potkali poprvé? Na křtinách Lízy. Byla jsi tam s tím svým. Vedle něj jsi vlastně nebyla. Tvoje aura byla šedá a neprůhledná. Hovoril mi, jaká jsem trápná a blba. Honza je mrtvej. Ty nemáš jedinou výmluvu na to, abys nebyla šťastná. Co? Tvoje aura se projasnila. Ano? Ano.